se mi nic. Já zapomněl říct, aby si vzal tu občanku. Bych věděl, on kam nejdu, včera jsem ti říkal, že nejdu. On je nemocný. Já. Hajne, Big Mac, já. Tak už kde je to Německo? Hajne, pokuta, já. Volá, ale nechčítám. No podívej, jak vypadá. You and me. Policajt. Talent. Together. Hier frei alkohol und drugs or kurven. Člověk prostě přijede do zahraničí a ne, ty je nasranej, protože ho okradou. Kam se dostanete bez zrcátek, coši? Já se tak... Fuck Holland! Sluší vám to, kluci. Díky. Děkujem, zatím nám to ještě sluší, no, uvidíme za pár hodin. No, my hlavně uvidíme, co Václav. No já bych na začátku hlavně chtěl říct, že to je ve jménu vědy. Já počkej, my už jsme začali. No. Ve jménu vědeckého výzkumu musíme jít do Holandska. Ví nám teda ještě jeden člen, který o tom neví, to je to základní. Vůbec nevíme, jak to bude probíhat, protože ten člověk je velmi komplikovaný a naštěstí je taky z jiný planety jako my. Takže mu to řekneme ráno. Shodou okolností má ten člověk i narozeniny zítra. Takže já ho namotám na to, že ho vezmu někam na snídani. Ne, vždycky to měl takový špatný, takový horší, tak teď mu to zkusíme udělat hezký. A mám mu to říct ráno, nebo teď ještě večer? Já bych mu to řekl pozítří. A ty mu řekneš, že jedete na snídani teda. Že jedeme na snídani, ať si vezme jakýkoliv kostým, buď Ježíše, Jardu nebo Pavlíka, ať si vezme občanku. A on mi řekne, tak já jdu na snídani a budu si vydat občanku, jo. Já bych ho nechal bez občanky, stejně nebyl potřeba. Kam potřebuješ občanku, ty jo? Reálně, kdyby měl problém nějaký. Počkej, on bude hodně tak ve stresu, že nemá občanku. Fakt, že si zkazí celý narození. Ne, ne. Jo, bude ve stresu, že nemá občanku, že jde do cizí země bez občanky, ty jo. No já bych to motal prostě. Budeme to motat do poslední chvíle, se to všechno bude motat. Vezme si jenom hadry, telefon a to je vše. No počkej, musíme se shodnout na tom, ale jakoby co mu řeknem. Vente si ho někdo. To není ten čtvrtý, který jede s námi. Nazdar, co děláš? Udělej. Udělej seš, jo? No, chystám se tam, jsme jako v bráchu v lese. Jasný. Takže budeš zhulenej, dědovi. Teď přesně jsem vyfouknul a zvednul jsem ti telefon. Stávám před krákou v lese, ty vole. Hele, zítra jdeme na tu snídani. Na jakou snídani? No, na narozeninovou. Kam? Asi k horákům. Jo, takhle. Ale je to pod jednou podmínkou. Potřebuji, aby si vybral jeden z kostýmů. Ježíš, Pavlík, anebo Jarda. To je jako tam, jo? Jo, ale můžeš si vybrat nějakou jinou, když tak. Na nějakou snídani. Ale kostým musíš mít. Nechám to na tobě, jestli Jarda, Pavlík, anebo Ježíš. No, Ježíše nechci. Ten je blbej. Jarda bude dobrý. Ne, no. Jarda mi dělá, to si jenom parku. Ale i hadry musíš. Vemu jenom hadry, nepotřebuji ani parku vlastně. Paruku nemusíš. Paruku nemusíš, vem si kompletní hadry, co jsme měli v New Yorku. Tak, takhle jak to je, tak si to vem, fakt. No. Vyzvednu tě... No. Ve čtvrt na 8. Ty pičo, ve čtvrt na 8, to bych nepiš odteď. Tak, ráno. Jo, ve čtvrt na 8. Já. Tak jo, tak ráno. Máme přesně 7:34. Václavovi jsem řekl, že ho vyzvednu před půl a ani se neozval ráno. Že já si tak trošku tuším, že nám zaspal hošík. On má na bundě samlevku z plechovky, kterou jsme dopili asi před 10 dnama už. Nechce se mi nic, chci pít. Nechce se mi nic, jsem unavený. Nic se ti nechce? No, nechce se mi nic. Ani na kameru vej, nechce. Vůbec nic právě, nechtěl jsem jít nikam ještě do počasí. Je to na piču, no. Chci domů už spát. Za chvilku budeš doma. Vědě, ještě vstávat takhle, věď, v úterý. Já vím, no. S naším vstáváním. Já zapomněl říct, aby si vzal tu občanku. Čau, Paťo. Čau. Co vám budu povídat, je mrzkej. Byl úplně nasraný, až to zjistí. Tak to se jim musí bavit, vole. Ty pičo, to je měkký, Joši. Zavírám, nebo jdeš? Ty vole, to je měkký. Jaký mám sedadlo, kolik mám číslo? Co? Kolik mám číslo, jízdenku? Trošku je tady. Krát jediný, kde jsem sedí, tak to je tady. Jo, tam, kam jsem si jim chtěl sednout, dobrý. Připadáme jak v americkém filmu, ty vole. Líbí se ti to? Jo, ale Jardu máš, ne? Jardu mám
v srdci. Ten je se mnou pořád. A my jdeme za teplem, proto jdeme do toho rejchu, že jo? Já vám to jsem vyfotit. Tam jdem. Co? Tam jdem. Tady za hranice, do kopce. Aha. Ty vole, já jdu jak to. No tam je právě hezky, že jo? Jo. Buď v pohodě, tam bude fajn. Ty vole, to je vždycky ono, no. Vždycky, když jenom vyběhnu nebo blíkám se, tak jdem někam to. Ahoj Parkinson. Za 10 až 15 minut jsme u tebe. Tak jo, tak ti mám říct, ať můžeš pomoct. Co mu bere sebou, ty vole? Já nevím. On myslí, že jedem na dlouho asi. A nebo on jedinej ví a já nevím, a že jo, a já jsem jenom takhle. Pantofle mám, trenky mám, bundu mám. Telefon máš. A můžu kamkoliv. Ahoj, jedeme s Taťuldou na Dovču. Já mám jí dneska k zubaři. Takže jste mi svědkem, že jsem jí volal, že jsem se vážně chtěl omluvit. Ale bohužel. Václav už se rozkoukal, ale zapomněl jsem mu říct, ať si vezme tu občanku. Ale byl mrzký ráno i teď. Úplně vůbec. Já bych věděl, kam nejdu. Včera jsem ti říkal, že nejdu. Jako tuší, že Patrik mu řekl, že jedeme nafotit karavan do Německa. Takže už tuší a jediný, co jasné, že jede nepřipravený. Ale v autě zahlásil, že pantofle a slipy má, takže může jet kamkoliv, řekl. To už řekl. Tak to je dobrý znamení. Jako když přijdeš s dekou do karavanu, není to divný trošku. No a já už jsem taky přišel s dekou a se spacákem. Ale tuší, že z ní děláme pitomečka. Já už konečně můžu jako prohodit ten záběr z mojí kamery do tvojí, jako v tom střihu. Konečně. Jako, 3, 2, 1. Nazdar. Tak jdeme, no. Je dobrý, že ho máme v autě. To je základ. Teď už mu to bude jasný, když bude přicházet s tou kamerou, tak mu to bude jasný. Nazdar, Roši, tak připoutá ta jdem. Roši, jako rodina musíme dodržovat harmonogram. Máme zpoždění. Podle tajtěk jsme dobrý a podle oficiálního našeho času jsme hodinu ve skluzu, ale podle italského času jsme v pohodě. Jo, a já nevěděl, jak se to vypíná, klíčkem to nešlo. A on mi to vysvětloval předtím a já už byl trošku, jedno pivko jsem měl. No a teď oni tam, že jo, ty poberete si blablabla a já tam s tím nastartovaným starým dieslem, ty vole. A tam ta koordinátorka na mě jako vypni to, já říkám, já chci, ale já nevím jak, říkám, pod toho plešatýho. A ona kerej, říkám, no ten svědek, a teď tam on stál za ním, že jo, a nemohl jít vypnout auto. Patriku, ale s zubama. Teď debil. To má grif, no asi už neotvíral nějaký flašky. Ty jsi to otevřel zubama, jo? A už nadávám, protože ho nemám, že jo? Nervózní, vole, mám lapsťák. To bych byl v klídečku hezky, dva tahy. A bylo by mi jedno, kam jedem, mohli bychom jít do toho Švajcu, nebo kam říkáš. Pamatujete, když jsme jeli z Varu a tamhle mi spadla motorka? Jo. Teď jsme přesně v té sestavě. Ukaž, co tam máš ještě, no jo. No, s dovolený, s klukem, no jo, vlaky, no tam vždycky byl bordel v tom. No ale koupačka, to víš. No. Je to byly nejhezčí prázdniny, no prostě. Ty vole, co, samozřejmě zapomněli jsme jednu věc, triko, to se sází. Mám, síťovku mám, košily mám, brýle mám, kravatu mám. Tak už kde je to Německo? Jsou ty hajzli teda. Obsazený. Volá, ale nechčí tam. Neboj, nechčiju. Tam není chemie ještě. Jarno, ty si nějak motáš, ty si něco požil, ne? Lednička plná chlastu. Samo, ale hlavně brena, aby měl, jo má, je dobrý. Ty vole, jde nás předvěděl, prdele. Globus nebo Tesco? Globusu mají tu sekačku dobrou, co? Měli jsme prvních 30 minut, Jarda už je ulámanej, zlámanej. Jdem pro pivo. Nejdem na sucho, ty vole, už tam to drhlo. Třebujeme trošku promastit trubky. Dovolená může začít. Dobře mi. 3, 2, 1. Tak Patriku, řekni nám stav, jak jsme na tom. Máme zatím plnou pasu. Tak je to v pořádku. Hlavně si musíme říct, kdo chlastá, kdo fetuje, kdo řídí, kdo vaří. Jsi to zakodoval. Pivka zakodoval. Odsouvej to tam do toho lincu. Kam to jedem. O, jsou jaký ty elektronky. Prý dneska zdraví. Nic pro chlapy. Nechceš taky udělat něco pro svý zdraví? Co ty pivo?
Slovakia, tady to tamhle to a je to, ale tady to, chtěl by to návod dnes. Je tady mi šuplík. Vlastně otevřít, zavřít, vůbec nevím jak na to. No, a jak jsme daleko od toho Klínovce, jak to vypadá? Ale 5 kilometrů a jsme tam. Jako Páťo, hrozně rád bych ti to otevřel. Hoši! Brýle, ty vole! Já už se v těch scénářích dneska nevyznám. Zatím všechno podle plánu, no. A já si tam s tebou taky možná to pivko jedno. Jsme v Německu, jo? Já. Máš občanku, Václave? Já. To je dobrý, já jsem se stresoval, že ji nemáš. Já ji nemám. A byli jsme... Když sedíš v práci a je sluníčko, tak řekneš, do píči zase sluníčko. Ale když sedíš takhle s drinkem, mojito... Co jsi říkal, Vence? Že bych jel někam k moři. Jak si počkej na léto? No, teď čekám. Kam si teda myslíš, že jde? No, myslel jsem si, nebo teď si myslím. Teď tamhle vidím, že tam je vzdáleno 700 kiláků. Na navigaci. To teoreticky si nedovedu ani představit, jak je daleko, protože jsem takhle daleko nikdy nebyl. Jsem byl maximálně 70 kiláků. A to jsou ty dnešní moderní navigace, to je... Na piču. Co jsem to chtěl říct? Jo, že jsem myslel, že jedem za kopeček někam udělat nějakou fotku, nebo co jste říkali, vole? A teď jedem. Už jsme dávno za hranicema. No nevím, tak se to Patrik, vole. Jo, a teď tam 705 dojezd, ty vole. To je dojezd auta. No to je dojezd auta. Navigace, dobrý, dojedem. Hej, tady máš napsaný Berlín, bráko. Jedeme do Berlína, na kebab. Ještě k tomu, hele, čas příjezdu 19.18. To je docela píčovina, ne? Ty tady máš dost. Oni, jde mi to jedno. Jsou narozeniny, veď teda, ty vole. Vole, skurvený zase. Já to vždycky říkám těm lidem, příště budu dře hubu, jako mi se řeknu už. Teď mám doma takový jídla, včera jsem byl u dědy a u rodičů, takže mám, že jo, řízky, salát, beránka, bochánek, nebo tady ty pičoviny velikonoční. Mám tam milion jídla, který jsem si chtěl dneska právě v klidu zaulit a sežrat všechno, popravit to. Zase by si se postral včera. Kdekoliv. Střídal bych to. Chvíli na gauči, chvíli v posteli. Chvíli na gauči a takhle bych prolítával. Večer to sežereš. Večer a kde, když 19 je příjezd, ty vole? Bláze. To doufám, že jste se tam dali jen tak z prdele něco. Ke Globusu jsem ještě věřil, že jedeme o to. A teď, když jsem se podělal tu navigaci, jak už tomu nevěřím. Už mi to docela deprimuje, protože tady nemám absolutně nic. Ještě jsem šel nejdebilnější oblečený, jak můžu jít prostě, jo? Že jsem fakt šel, říkám, jdem jenom něco natočit a za 5 minut jsem doma a jdu spát. Kdybyste ho znali, ten největší pankáč a největší magor na všechno. Ten otočí vzdům vzhůru nohama, otočí lidi vzhůru nohama, mejdám vzhůru nohama a teď tady prostě stojí. Tam, že dneska neotočí ten karavan vzhůru nohama. Hej, všim si, jak si Páťa hraje na slušňáka. Během mnou nohavice. Jo, co teď jak seš, tak nomé ajťák, brýličky tohle. A pak uděláme lusk, vole, a uvidíte, jak vypadá pod tím. Dobrý den, já jsem prodejce karavany, já tady mám karavany, jo, a všechno v pohodě, jasný. Nemusíte se bát. Rodinka, no děti tam dáte, děti máme úplně nejradši. Jo, to jo, no. A pak ten... Hej, mrdát! No jasný, no. Fuck me, fuck you, nemaš tam až. Ajne, Big Mac, já. Ajne, hranolen, já. A jiné, sos, sweet and chili. Lepší než být doma, že jo? Teda původně jsem dneska plánoval být jenom doma, jo? Nic nedělat. Co ale kdyby člověk aspoň tušil a řekli jste mu, hele, zítra aspoň se oblíkni nějak, ty vole. Haha, mám to, jedeme na Oktoberfest. Oktoberfest. Dajde vír, dajde vír. Co? Mám nic 90 nebo 100? 120 jsem ti řekl. Tady máme nějaký návrh. Na domácího Radlera, jak to zkombinuješ? Čekám, až někdo dopije, abych půlku volil do kelímku a druhou půlku nalil. Václavě, nikdy není jakoby se stydět za mokrý sny a tak, ale že se takhle scákáš, to jsem netušil teda. Nevyzkoušíme konečně ty spršky tady, ale potřebujeme u dalšího mekáče zastavit. Já tě asi vysadí, já vím, že mi tam nějak docela bordel vzadu. Problémy no, my slavíme, kalba ty vole, to není jen tak, co si myslíš, že povezeš příslušní intelektuály nějaký? On má tady jenom jediný jádry, jenom jediný jádry, a podívejte, jak vypadá. A to jsme vyjeli před tím. Tamhle tam
koukám na to, že mají vzdálenost ještě, kolik máme. Někdo má erekce, ty máš tady erupce na sobě. To není tak špatný. Ale hoši, to mi dáváte za stůl. No, podívej, vypadám. Ty jsi zabrzděl a to pivo se převrhlo na mě, ne? Jde to otevřít tady zny. Bych vyskočil. Ne, než dojedem do Lincu, tak to ztratíme. Ty pičo. Ten jezdí tady ten předtím byl lepší ten řidič. Ale a co muzika třeba? Tady nemá nějaký repráčky postavený. Václavovo triko tady to. Jediný, co má na převlečení. No, a Václavovo triko perfektně. Pomoc. Dobrý. Jediná nejhezčí věc moje dneska. Mi po ní, já jsem předtím chtěl říct, mít nějaký jako blbý triko, tak jsem ho mohl při trikem, no ale... on si pojel tu košel, která je za to byla z garáže, a ty to smrdí od toho piva. A když si dá sprchu, tak vleze znova do toho smrta piva. Proto do sprchy jdu už jedině s tou košilí. Podívejte, ne, takhle se podívejte. Ani ten Amsterdam neplatí teda? No, nevidím to úplně, no. Já taky nebrám. Mrdáme v Německu, tyho. Zásuvky na 220, to budou jenom, když jsi připojený na síť. Ale proč by to potřebovalo zásuvku na 220, když jedeme, že jo? To přece stačí. Protože tady 12V baterie. A do zásuvky je 220, tak si to spočítej. A je na výšak, 12 a 220. Neříkej, ty vole, když jede pětičlenná rodina na dovolenou, že jako si nemá kde nabít telefon, jo? Píčovina, ať to mi jde i na skutru, ať si nabít telefon přece. Jo, no. Ale nemáš tam zásuvku na 220. No právě, a tady jo. Mám a nejde mi to nabít, to je zajímavý. To je zajímavý. A teď co budeš dělat, když to není na USBčko? Je, jsem na to koukal, ne? No ale ten tvůj kabel. Jaj, do piči, to je C-čko, ne? Jsi se se prdili, ten na C-čko, že jo? A on vždycky zna, co říká, buď rád, že nemáš nabíječku, nepoužívej ten telefon, jedeme na výlet. Tak co ho používáš? Jo, když jsem byl na výletě, že jsem tady to řekl. To by mě zajímalo, když jsem tady to řekl. Ještě ten telefon vždycky všem nadáváš. No, když jdu kolem baráku, ale ne, když jdu do Rakouska, ty vole. A kdo řekl, že jdu do Rakouska? Když jdu na houby, tak si neberu telefon, ale když jedu 900 km od baráku, tak si ho vezmu, že jo? Já ty tady pasu jsem. Vypil, ta mě nezabavila. Ale půlku si vyvel, to je druhá věc. Tak dotankováváme. Vencovi už jsme řekli, kam jedem, teda aspoň do jaký země teda. Austria. Jedem do Rakous. Rakousko-Uhersko. Jedem pro Uherák a jedem dom. Jenom koho nám tady Venco připomíná. Fajne pokuta, já. Štěla. Legen. Už jde? Já. Tamhle vzadu, to ten řídil. Já. Ten řídil, tamhle ten. A ne pokud ten, Fyrdich, já? Vás? Tak vás, co vás? Vás? Pokud ten. To jsi normál? Fiat? Tanken. Kaput. Ne kaput, nech šere? Nech šere? Mercedes, BMW, Audi, Porsche, good. Fiat, no, nech good. Go to Italia. Go Czech Republic. Go. Yeah.
dropy, bude dropy, já budu bullet, ty vole. Tak Václave. My jedeme do Amsterdamu. Jsem chtěl říct k moři, ale a jedeme do Zandvoortu, víš, kde to je? Tak, u Amsterdamu. Tak je to dobrý. Hele, hlavně ať jsme za Holandsku, tam se smíme legálně kouřit. No teď jsme... Si myslím, že hned já už se, ty vole, já už se na to klepu. Myslím si, že na hranicích hned nějakýho. Tady jedu s tím 180 a mám s tím 120. Hele, ale nic, vás hledat, koukej, hele. Zatím jsme furt v Rakousku, jo? Ne. Dámhle Amsterdam, podívej se, tam je kruhák, otočíme se a pálíme zase na zpátek. No jedeme k moři. Jedeme do Amstru. Tak jedeme do Amstru. Jedeme k moři, k Amstru. No tak se jedeme projezd na kole do Amstru, no. No. Už se pár let domlouváme, že pojedeme do Holandska. I kdyby jsme to jenom projeli, to jednou už tam jsme. Takže si to můžeme škrtnout. Tak se otoč. My jsme totiž řekli, že ti chceme splnit jednu věc, co jsi chtěl. K narozeninám. Z Holandska, jo? No. Co si nám chceš koupit v Amsterdamu? Drtičku, jo? No. Takže prostě jedeme 800 km pro drtičku. Yes! Jedeme 800 km pro drtičku! Tak to rozdrtíme! Jo! Škoda, jsem si ji včera koupil v trafice, no. Amsterdam! Amsterdam! Tohle, jestli tam fakt jedem, kluci, tak jedem. To bude krásný. Jedem. A viděl jsem holandský značky, takže teď už si prdel neděláte. Ale jedeme teďko k moři. To je jedno. Hlavně se tam smí legálně kouřit, fetovat, ale pít. Moře. Jo, no. Chceš napít? No, děkuju. Čo, Péťo? Nazdar. Tady asi stát nemůžeme. Je to plný, jo? A vlastně to, co jsme viděli tam po pravý straně, tak to je taky plný. To nám tady říkal šefík. Hoši, cítím zdravu. Hello, mister. Yes, of course. No problem. We stay here. Together, okay? Okay? You and me, Polizeit, talent, together. Okay. Okay? Okay. Super. Tak máme místo, dobrý. Tak nám tu povolil cizí pán, který si nemá nic společného. Fry, já? Ještě, že jsi nevyšel před chvílí. Hier Fry, alkohol und drugs or kurven. Co když jako ráno v 10 vypadne, nebo do 10 hodin vypadne? No. No, co? To by mo- co? To by takhle co, když to, co když ráno vypadne, ty vole? A nebo to je zákaz přesně na noc? Tady týpek teďka říkal, že to, že tady v Holandsku je to pěkně drahý, než jako stojíš. Takže to je asi nějakých 300 euro. Pokuta. Pokuta, když stojíš na nějakých místech, kde to nemáš stát. Ale že to zkusí, no. Že tady asi jako že to risknou. Zkusí tady stát. No, zkusí on taky stát. Nemá jakoby to, co my. Takže zkusíme dva prostě karavany tady stát. Na co si chtěl otvírák furt, ty vole, to takhle děláš, on tam pojde. Tak jako takhle to je. Je mu tady ještě líp než mě, ty vole. Já jsem takový Herzberger. Kámo, ty seš dobrej s tím. Přebíráš to za mě, tady máš bundu, karavatu. A čemu budeš chodit ty? Tady v tom. Ty fialový, to je dobrý, mám taky podobnou. No, no, to je ty vole, je to dobrý. Excuse me, sir. Halo? Halo? Nech pachy. Pachy, no? O, was ist das? Hele, pojď tam vezou skutra. Pojď máme ve spiče skutru. A jo, ty pičo a Dysona. Ten vysavač. Ty pičo, jim mají Dysona skutra. A co řešíš? Vy, vy tady máte pěkně. Skutra, můžu se tady vysrát, to já to po sobě vysaju hned. Vy tady máte Dysona, tento cucne v tu kuletu. My si nechceme zasírat svůj, víte. My jdeme až z Čech, ty vole, přece tady budeme srát, ne, když jsme přijeli. Hoši, to je Vajzlu. Ty Holanděni nás vyčorovali, že jo, mají tam poslední pivo. Tak to je buď, ty vole, to je celá dovolená Vajzlu, že jo. Počkej, bez prdele. Viděl jsi je? Počkej, ne, bez prdele, počkej. No mi to jasný, že je viděl, že jo. Já jsem si celou dobu myslel, že to seš ty. Promiň, já si tě omlouvám. Byli to oni, že jo. Že jsem tě nakřknul, no. Protože se bavíš tady tou svoločí. Asi jeli s náma od rána prostě, celý to vzali. Já jsem si ukradl trácha, já to vím, já viděl, jak to chlastá. Ne, prdele.
Člověk prostě přijede do zahraničí a hned je nasraný, protože ho okradou! Hned, ty vole, v cíli! Brdáme to, jedem domů, oši, zabalte to. Čekal jsem to lepší, tady tma, nic nejde vidět. Fuck Holland! Našel jsem to na teletextu, tak můžeme to zkusit vyzkoušet. Ještě jak se vrátíme sem. Ale můžeme si říct, že jsme to zkusili a vrátili jsme se sem a jsme tady. Pojďte se přijím. A jdeme prý, dokud tady není. Tak jo. Startuj to, startuj ten vehikl. Víš ty, já už mám sobě... Vy jste všichni odrazí, co se mám řídit, já dobře. Víš, dělej. Dělej, já jsem zamknul dveře, tady je z boku. Pojedeme jenom ten kousek, tak ho pustíme. A vrátíme se sem, že jo. Takže tráva nic, jo, nebere vás. Jedete dál, mrdáte to, tráva vás nebere. A co jiný drogy, hoši, nechcete jiný drogy? Máme tady jenom rýpenčko, káčko, ečko, máme tady úplně všechno, co si dáte. Stačí říct, hoši. Kam se dostanete bez zrcátek, co, hoši? No, brejle ti dám ještě, na, ať vidíš na cestu, až půjdeš. Česká republika je 100 let za opicema. Ale tamhle přísahám, je pán, který mu je 65 let a hulí s pánem, který mu je tak 45. Hoši, přísám, že tady smrdí tráva jak svině. Já umět anglicky, tak už tady chodím a any weed, please. Vlastně jsem to teď řekl, no ale... No tak běž. Jo. Mister, my friend, every day drinking alcohol. Yes. But I don't like alcohol. Yes. I like weed. Okay. And this night is first night and I haven't need. Do you have one smoke? No. Sorry, I can give you a beer. I'm dead. Beer? Beer. Okay. And where? German beer. I don't know. You don't know? I don't do that. It's I'm a driving teacher. Ten smrad from Amsterdam. Okay. My friends stay here. Hello. Ne, my se vrátíme za chvilku. Což je jen tu trávu zatím. Víš, kde je ten kemp? No jasný, někde tamhle. A byla tam napsaná i pokuta, 109 euro, když se bude stát. Bylo. Ne. Jo. Tak 36 stojí parkování a 100 euro stojí pokuta, jo. Jo. Tak zkusíme tamto a vracíme se sem. Jasný, no. Update situace, Venca trucuje, že jsme ho tam nechali. Na protest přestal pít, takže docela výhra. Tak, posunuli jsme se vodníka nikam jinam. Byli jsme se zeptat pána, postaršího, seniora, který byl moc milej, krásně mluvil anglicky a řekl nám, že to tady kontrolují na těch ulicích, takže jdeme zkusit asi místo, kde jsme se zastavili poprvé a zkusíme štěstí. Já jsem spokojený, já mám večeři už, já jsem spokojený. Pravá holandská večeře, proteinová tyčinka z Globusu. Dobrý den, dobrou noc. Takže já chcete. Jdu do Holandska, abych tady byl čistý jak sklo, hned první noc. Ale zase se těším na to, že teď je tma a nevíš, jaký to tady je. Víš co, jakoby nevíš to okolí, jak se rozední ráno, to bude úplně prda. Chcete to vidět? Chcete to vidět? Tak čau. Tohle ráno a tyhle zvuky, to vás dokáže zmínit. Ne jak doma v panláku, kdy slyšíte souseda, ach jo, zase další ráno. Ale jako netušil jsem, že když pedeme ve čtyřech lidech, takže ani jeden z nás nebude mít ručník. U Venci to chápu, ten nemá nic, ani rozum, ale ze třech kluků jsem myslel, že bude mít aspoň jeden ručník, jeden toaleťák a hlavně jeden sprcháč. Takže my jsme si na hotelu ještě včera večer natrhali kluci čorli toaleťák do kapsy, já jsem si namačkal mydlo do kapsy, teď jsem se hezky ráno vysral a je to pecka, ale počkej. Zbudili jsme se, vylezli jsme z karavanu a vedle našeho karavanu je jiný a tam je týpek, Holanďan, 80 let minimálně a první co ráno bylo, že si zapálil jonta. Jenom u nás si dáme turka, kafičko, rucajze, rolíky.
Jdeme na další den! No, na další. Na novej. Já vám dám vždy Němčouři uchylný, že budete koukat. Dobrá zpráva je ta, že karavan tam pořád je. Vstupu mi tam říkají nějaký your ticket is not valid. Ale tam je ten maskyták, ale to je. On na to fakt šel. Herdo! Herdo, tady jsme! Tady, rozumějte! Fak ty ve, to voní. Ale do you have anyone today birthday? Because day is born? Pozdrali mi narosky, mělo to být všechno úplně jinak, oni si myslí, jak to bylo fajn. Větší sračku jsem neviděl, no možná naše videa jsou větší sračka.